Dámy a pánové, přivítejte prvního fightera, který se postaví v rámci main eventu na XFN 6. Tím borcem je Petr Pino Ondruš! Děkuju, Petře. Tak Petr přává zrovna autogram fanince, ale nemáme pochopitelně to srdce jediné fanince, dobře. Tak jsem si to vyzkoušel na nečistou, přátelé. Dáme vám určitě možnost, abyste si to... Takže jenom, ne. Petr Pino Ondro! Tak, promiň, to je moje jediná faminka tady, tak jsem musel udělat výjimku. Dobrá, tak, Petře, teď už jsem připrav, protože si sem pozvu tvého soupeře, se kterým se zešpičkovali 4 roky a poslední týdny vám to jde lépe a lépe. Tím soupeřem je všem velice dobře známý Carlos Terminator Vemola! Dámy a pánové, hlavní hvězdy tohoto duelu XFN6, co vy můžete vidět, které se borci špičkují. Pino je stále ledově klidný. Carlos se těší, jak si vyřídí účty. 7.12. O2 Arena. Přátelé, buďte v pořádku, já to vidím. Petr Pino Ondruš, Carlos Terminator Vemola. Main event 7.12. O2 Arena, XFN 6, více informací na sociálních sítích, ticket portálu a tak dále. Teď už vás, dámy a pánové, poprosím o bouřlivý potlesk pro hlavní zápasníky XFN 6! Pane, díky moc. Tak, teď poprosím ještě. Ať nám zapozují. Věřím, že tohle je nejlepší možná pozvánka na gala večer, který se koná už za 14 dní. Dámy a pánové, držte přízeň XFN, děkujeme galerii Harfa, děkujeme všem.